Nevím, neumím to odpovědět, prostě jsme to nezvládli, jako není potřeba hledat nějaký omluvy, prostě jsme to nezvládli, měli jsme to zvládnout líp, ale to je hokej, učíme se, jsou tady nějaký mladí hráči, kteří si tímhle teďko prošli a za 4 roky třeba potom na olympiádě z toho budou čerpat. Jak jsem říkal, je to strašně rychlý, já myslím, že nějaký velký tady ty soudy, jakože, že jsme neobstáli, já to samozřejmě říkám, zklamali jsme o tom žádná, že prostě ty výkony ty dva měly být určitě lepší, ale je to rychlý, člověk než se probáhne, tak je taky venku z turné a bohužel, jak to nezvládne prostě ten tu půlku zápasu nebo zápas, tak je po turnaji a to se nám bohužel stalo. Výborně, já nerad dělám ty soudy to, ale prostě ta příprava na ty zápasy, ty meetingy, které jsme měli, prostě byly na parádní úrovni, trenéři to měli skvěle připravený, ale my jsme nebyli prostě schopni to do těch zápasů přenést, no, to je prostě rád. Tak když jsme to tam dělali, to už bylo úplně jasně vidět v těch zápasech, které jsme to dělali, tak jsme byli úspěšní a každý hráč viděl, co dělá ten druhý vedle něj. Když jsme to nepředváděli, když jsme to neplnili, tak v tom byl chaos a dělali jsme tam strašný minely, který se za normálních okolností vůbec nestávají. Takže já myslím, že říkám, ta příprava byla super a jenom prostě škoda, že jsme nebyli schopni to tam převést do té hry v těch důležitých zápasech. 100% tak ty kluci mají zkušenosti, prošli si, vědí, čím ty hráči procházejí na ledě a já myslím, že to je super, že když prostě ten český hokej je tady tím směrem, že tyhle ty kluci, který prostě v tom hráli nároďáku dlouho, tak prostě vědí, o co jde a myslím, že to jasně bylo vidět. A věřím, že ty výsledky budou přicházet, nebo že prostě nebudeme tak špatný, jak třeba se u nás soudí, ale to už je potom na nás na ledě, aby jsme to předvedli.